Before he died, my dad told me every soldier has two families. Those you raise. No tak takhle to začíná, jste věděli, a takhle to nějak končí, no. Tyhle ty představy o tom hraní si na vojáky. Já jako redakční pacifista samozřejmě tyhle ty hry nehraju jako Brothers in Arms Hell's Highway, ale máme tady spoustu takových těch lidí, kteří byli podobně jako Sergeant Baker, si hráli s malýma letadílkama a skládali si je z modelů a tak podobně a určitě si rádi takovouhle hru zahrajou. Takže Pavle, co bys mi k tomu řekl? Já bych sem řekl, že z Brothers in Arms jako sérií mám pramalé zkušenosti, prakticky žádné, a Hell's Highway byla první hra ze série, která se mi uhnízdila na počítači a musím říct, že se uhnízdila opravdu hodně trvanlivě, že ji hraju často a že mě hrozně baví. Je to částečně díky tomu, jak vypadá ta grafika, ta je prostě úžasná, dívat se na ty holandské vesničky a střílet ty nacisty. Oni na tom dělali poměrně dlouhou dobu, tak jsem čekal, že to bude třeba technicky trošku zaostalý, to jakoby neplatí. Vypadá to výborně, co se týče technologie jako takové, tak i vlastně samotný ten válečný běs je tam trošku jiný, než jsme zvyklí. Když vidíte takové ty kolečka nad nepřáteli, tak to znamená, že jsou kryti a vy vlastně musíte do nich dlouho střílet, až znervózní a vyběhnou z toho krytu, abyste je dostali. A další věc, která je hodně důležitá v celé sérii, a tady je opravdu asi dovedená k dokonalosti, je taktické ovládání svých kamarádů. Vy vlastně tu hru nemusíte hrát, takže byste chodili a stříleli všechny nacisty do jednoho. Vy prostě můžete být někde schovaní, třeba takhle nahoře ve větrném mlýnu, a ukazovat těm svým parťákům, jako kde se mají schovat a koho mají střílet. Ta jejich umělá inteligence je dost dobrá na to, aby vás nevypekla a aby třeba dokázala parádně pokrýt střelbou nějaké hnízdo nacistické, zatímco vy ho budete obíhat kolem. Sice jsme se nezbavili takových těch starých problémů, jako jsou neviditelné zdi, ale každá úroveň je dostatečně rozlehlá pro to, aby nabízela taktické možnosti, které vidíte i na té mapě a můžete si je jakoby vymyslet. Na té mapě ale nemůžete tu hru ovládat. To je trošku škoda, vlastně říkal jsem si, že by bylo dobré, kdyby to se dalo přepnout jako do ikonkového zobrazení. Ovládáš to ale přímo, pokud se nepletu, tím zaměřovačem jim ukazuješ, kam mají běžet. Přesně a tak. Na tlačítkách máš namapováno, co mají dělat. Přesně, že? Tak. A vlastně oni můžou jako útočný tým střílet nacisty a potom tým s bazukou, tak ten může rozestřelit nacisty na cimpr campr. Ten herní zážitek, ta zkušenost, kterou projdete, není jenom takováhle skupinová, je i singleplayerová. Ve chvíli, kdy se dostanete třeba do nějakého domu a musíte být sami za sebe a prostřílet se jako tím domem, tak ty kamarádi by vám tam k ničemu nebyli. No a k té technologii, vlastně, jak se vyjadřoval před chvílí Martine, tak plukovník Antal nám říkal svého času, neschovávejte se za dřevěné ploty, protože dřevěné ploty se dají prostřelit. Stejně jako jakýkoliv jiný lehký materiál. A tady to opravdu tak funguje, jo. Že musíš počítat s tím, že když se schováš za kamennou zítkou, tak seš v pohodě, ale když se schováš za plotem, tak nejseš v pohodě. Tohle to jsou takový ty efektní zabíjení, co oni se tím chlubili už před docela dlouhou dobou. To znamená, že jakoby, když se stane něco fakt neobvyklého, tak vám to zpomalí, ukážu vám to. Trošku mi to připomíná takovou jakoby show, moc mi to nesedí. Jakoby, není to tam totiž moc často, je to tam třeba jednou za 15 minut, jednou za 10 minut, když se podaří opravdu nějaký zajímavý zásah, tak se to takhle ze slow timeuje. Ale jinak ta hra, spousta lidí si stěžovala třeba na to kliše, na takový ty válečné věci, Call of Duty, podobně kamarád umírá, všichni brečíme a tak podobně. Ale tady v této hře mi nepřišlo, že by to bylo jako kýčovitý. Je to tam udělaný opravdu ve stylu toho Zachraňte Wayna Ryana nebo seriálu Band of Brothers. Takže ten příběh je, dejme tomu, zajímavý. Jako je naprosto typický, není ničím nepřekvapí, ale takový ty srdcerivný momenty tam nejsou příliš vyzdvihovaný. A je vidět, že lidé z Gearboxu jsou dostatečně inteligentní na to, aby si uvědomili, že dobrou hru dělá dobrá hratelnost a ne dobrý příběh. Takže tady vidíme potom ještě animace, které jsou tam fantastické. Tam je opravdu, řekl bych, desítky minut těch engineových animací, které vás nejen jako uchvátí svým grafickým zpracováním a těmi hláškami, ale uchvátí vás také svým humorem, jako třeba tady v téhle té. My ještě v tuhle chvíli nevíme, kolik dostane Brothers in Arms 3 hodnocení. Píše to Radek Friedrich v Levelu a on nám to ještě odmítnul jakoby říct. No. Ale určitě bych se nebál dát tomu tu osmičku a doporučit to nejen fanouškům akcí z druhé světové války. Tak uvidíme, jestli se strefil. How the Sam hell you getting back across the river? Okay, that time I definitely heard liver. Maybe he's drunk. We'll just swim back across the river, sir! Okay!